jsme v roce 75-76 získali první mistrovský titul pro Baník, ale nic tomu nenasvědčovalo. Prakticky i naše vedení nebyly vypsané žádné premie na to, že bychom mohli být mistři. O tom se nikdo nebavil. Situace po podzimu byla taková, že jsme skončili devátí, takže vůbec se nepředpokládalo, že bychom mohli být mistři. Že? No, ale po tom devátém místě jsme se skonzolidovali, měli jsme teda dobrý základ, dobré mužstvo, protože potom v obráně, v bráně byl Pálo Michalík, že ten byl v reprezentaci potom v třetím roce jako brankář na Euro 76 docestoval, když jsme se stali mistři Evropy. Byl tam Rozťaváček, Libor Adimec, to byli potom později hráli jako stopeři za repre. A Zdeněk Rigl má taky nějaké starty v levé obrance jako za reprezentaci, takže akorát kromě pravého beka jsme měli takový základ v té obraně. Fakt zůstu jsme měli výbornou a i zálohu a prakticky jsme hráli velice jako zodpovědně. Rubaš to vyžadoval a i to mužstvo to tak plnilo. Neměli jsme někoho takového výjimečného, nějaké tvořitele hry, no, ale celkově to mužstvo jako fungovalo jako celé. No. Takže potom podzimu jsme skončili devátí, jsme začali jaro a postupně, jak jsme hráli, tak se nám dařilo a hráli jsme fakt dobře, měli jsme dobré výsledky a prohráli jsme na jaro jeden jediný zápas na Slavii 2-0. No. A vyvrbilo se to tak, že těsně před koncem jsme hráli doma se Slovanem Bratislava, která tenkrát to bylo špičkové mužstvo, nakonec získalo i pohár UEFA tenkrát, že? No a hráli jsme doma a porazili jsme ho 2-1 před plným hledištěm. Tam bylo přes 32 tisíc diváků tenkrát, protože bylo na stáni ještě. Takže to byla paráda, no a jeli jsme na poslední kolo do Plzně. A situace nastala taková, že Slavie, která tenkrát měla dobré mužstvo, tak byla první. Na prvním místě obod před námi. A obod za námi byl zase Slovan Bratislava. Musíme uvědomit, že byl dvoubodový systém tenkrát, jo? Že nebylo za vítězství 3 body, ale za vítězství 2 body a za remizu 1 bod. Takže my jsme věděli, že Slovan, který ztrácí na Slavii 2 body, že ji musí porazit, aby se stal mistrem. Ale zároveň my musíme vyhrát, protože když nevyhrajeme, tak nás jedno nebo druhé mužstvo dotáhne a obě dvě měly lepší utkání spolu a lepší skóre. Takže u nás nastal scénář, že budeme mistry jenom v jednom jediném případě, a to, když se dostaneme na první místo, čili porazíme Plzeň, a Slovan zároveň porazí Slavii. To jsme věřili, protože Slovan hrálo titul a měl dobré mužstvo, že? Ještě to bylo plný stadion v Bratislavě a tak dále, Češi proti Slovákům. Takže jsme si věřili, že je tady jako taková velká šance, takže s námi i přijelo pár fandů do Plzně, kteří tenkrát se tolik nejezdilo ani nefandilo, že ti chodili do práce, museli druhý den jet zase, takže jich tam bylo asi 18-20, no a v Plzni to dopadlo tak, že já jsem prakticky neměl hrát, že tam, protože najednou před zápasem se zjistil, že nemám registračku. Předtím jsem přibyl zraněný podle Jardy Janoše někde, takže oni to odložili bokem a zapomněli na to. No ale měli jsme štěstí, že jsme snad poprvé letěli na zápas letadlem. V té sezóně poprvé my jsme nelítali letadlem. Že, ale letěli jsme do Prahy, asi si uvědomil nějak důležitost toho utkání i naši výboři a šance na ten titul. Takže nás poslali letadlem, dojeli jsme autobusem, takže tím, že jsme měli všetci občanky, tak jsem navrhl, teda hrajme na občanky, tak se registračky dali bokem, že se zapomněli, hrálo se na občanské průkazy, no a já jsem mohl nastoupit. A ještě tenkrát jsme se bavili, tak trenér Rubaš udělal to, že mě jako útočníka poprvé řekl, ať že mám chodit k branařovi se. Bránit branařovi, jsem říkal, tam v životě gola nedám, co tam budu dělat. Takže, ale abych to splnil, abych, že jsme respektovali trenéra, jsme si nedovolili, tenkrát byla disciplína jak řemen, takže jsem se postavil k branáři
ale Werner Líčka kopal roh, v 7. minutě jsme kopali roh, tak jsem od něho odběhl na první tyč a on to tam trefil přesně jako dobře, tak se to podařilo hlavou pod břevno umístit a dali jsme ten gól na 1-0 a už jsme to v tom zápase udrželi. Takže jsme po zápase byli šťastní jak rom, že jsme vyhráli, ale tenkrát nebyly sociální sítě, nebyly mobily, tak jsme zase nevěděli, jak hrála Slavia na Slovanu, že? Ale byly tranzistory a bylo s mikrofonem za sportem, takže tam někdo z těch diváků to měl, samozřejmě já říkal, a teď nevím, už to skončilo, teď to skončilo, nevíme, jak to. No a potom zjistili, že Slovan vyhrál 2-0, tak velká radost propukla na hřišti, kde jsme, Plzeň už byla v kabinách a my jsme tam ještě asi 10 minut čekali a stáli v těch dresech a tam jsme si oslavili ten titul. Akorát jedinec nás mrzelo, že to bylo před tou hrstou těch fandů, že těch 18, 20 nebo kolik jich tam bylo, že to nebylo na domácím hřišti a že jsme to oslavili jenom tak skromně tam. No. Pak jsme jeli zase do Prahy, zpátky už jsme neletěli, ale vláčkem jsme přijeli ráno na nádraží do Ostravy, do Svinova. No a tam naspět ráno vítala hornická kapela s tím chucholama na hlavě a vyhrávali tam, no a byl tam generální ředitel Otava. Jsme všetci tady tam nám podával ruku a rozvezli nás potom domů, mě vezl Zdeněk Bernard, já jsem tenkrát bydlel s manželkou v Prskovici, v Utkyně, takže jsme odjeli, to byla celá naše oslava. Pěkně se na to vzpomíná, že samozřejmě.